zdravíme všechny fanoušky Star Wars v České republice. Tohle je další epizoda pořadu Czech Star Wars Talks. Já jsem Jiří Udinský a šéfuji Czech Star Wars Universe a se mnou je tady Pavel Klimeš, který šéfuje naší obsahové sekci. Ahoj. Tak pustíme se do toho. Pustíme se do toho. A máme tady novinky pro tuhle epizodu. Pavle, skončili nám Rebels, skončila teda druhá sezóna, třetí sezóna víme, že už je potvrzená. Někdo říká, že je poslední. Co si o tom myslíš, Pavle? Ano, může to být skutečně poslední, protože je to takové logické vyústění toho celého projektu, toho seriálu, protože vlastně po epizodě 4 vlastně už nemá logicky kam pokračovat, protože by se dostávali vlastně do konfliktu s tím existujícím kanonem, takže já si myslím, že to je logické. Dobře, další důležitá věc, 4. května máme den Star Wars, všichni samozřejmě budeme slavit, my na Czech Star Wars Universe ve spolupráci s kostýmovými organizacemi The Rebel Legion a 501. legie budeme pořádat Star Wars den 7. května, bude to v Praze. Sledujte náš Facebook a web, kde vám přineseme další informace, kde přesně to bude a v kolik hodin se to bude konat. Pojďme dál, Pavle, literatura. Máme tady pár knížek, které byly oznámeny a které už brzy vyjdou. Máme ediční plány nacvakaný, Jirko. Já si myslím, že celkově je to takové chudší než v minulém roce touto dobou, ale máme nové romány, máme nové komiksy, takže teď si je postupně probereme. První je Bloodline od Claudia Gray, to bude vlastně se odehrát 6 let před epizodou 7. Dalším románem by byl Catalyst, což je takovým prequelovým románem k novému filmu Rogue One. Spekuluje se, že by tam mohl být zpracovaný ten příběh nové hrdinky Jyn Erso. Mm-hmm. Potom tu máme další díl trilogie Aftermath, tentokrát s podtitulem Life Debt. Mm-hmm. Tam se můžeme těšit asi na pokračování té premise, kterou nám hodila ta první trochu méně podařená část, kdy jsme tam měli hlavně toho charismatického admirála a samozřejmě, když je na obálce ten krásný Millennium Falcon, tak asi se můžeme dočkat i někoho z velké trojky minimálně. A co do komiksů, nebo ještě román, co do posledního, poslední román, tentokrát pro mladé čtenáře, je věnován Ahsoce Tano, ten román se jmenuje Ahsoka a pojednává o všem, co Ahsoka vlastně zažila od konce klonových válek, respektive od chvíle, kdy odešla z řádu Jedi až do jejího objevení v seriálu Povstalci. Tak to zní zajímavě, doufujeme, že tady jenom nenakoukávala seriály nebo tak něco. Seriály, co se týče komiksů vlastně, co se týče komiksů, je to, začal nám vycházet Poe Dameron, to je série, která těsně předchází epizodě 7, vypráví vlastně o tom příběhu, jak se Poe Dameron a jeho eskadra vydává hledat Lora Santeku, kterého vlastně na konci víme, že najde na planetě Jakku, ale teď se vlastně dozvídáme, že ten čas mezi tím, kdy vyrazili a kdy ho opravdu našli, byl mnohem delší, takže je to docela slibné, to aspoň to první číslo, jak jsem čet. A taky vidím, že tady máme minisérii Han Solo, která vyjde vlastně taky v nejbližší době. Já mám za to teda, že ty minisérie nejsou v poslední době tak dobré, jako ty pokračující romány? Ano, minisérie, na rozdíl od pokračujících sérií, se nám trochu, nebo mají menší kvalitativní úroveň až na minisérii Lando, ta je povedená. A já doufám, že Han Solo se připojí ke svému parťákovi Landovi v tomto ohledu a bude kvalitativně navýšit. Tak.
Tak budeme doufat. Z literatury je to všechno. Já osobně se asi nejvíc těším na ten román Bloodline. Ten vypadá už podle těch plakátů vypadá hodně, hodně slibně, těším se na to. Teď co zajímá české fanoušky, jaké knížky vyjdou letos v češtině. Tady se asi hodí uvést, že od letošního roku nebo od nějaké části letošního roku začnou Star Wars knížky vycházet pod nakladatelstvím Albatros, které vlastně koupilo nakladatelství Egmont, respektive tu část, tu knižní sekci, která obsahuje i romány Star Wars, takže tolik. Já tady to, Pavle, mám, chci se tě na to zeptat. Vidím, že máme tady mimo jiné román Kenobi, což je to kanonický nebo je nekanonický? Je to román z Legends, takže jakoby čistě technicky neplatí, ale on je takový, že by prostě mohl klidně i platit. Je tam prostě minimum nějakých jakoby konfliktů. Odehrává se těsně po epizodě 3, v podstatě i hned po skončení, kdy tam Obi-Wana zastiháváte na planetě Tatooine, jak odjíždí od farmy Larsových, tak vlastně v tom ten moment začíná skoro až westernový příběh, takže jako velmi doporučuju tento román. No, a pak tady máme ještě máme tady ještě Essential Atlas. Essential Atlas, to je zástupce těch encyklopedií, které vznikly vlastně jako poslední před ustanovením nového kánonu, a co se týče té kanoničnosti, tak tam se hodí říct, že mapy nebyly rebootovány, takže v podstatě jedna ku jedný je můžete použít i pro dobrodružství v novém kánonu, takže jako tam je to skvěle. Tak jo, Pavle, díky za tu literaturu. Já jenom ještě ve stručnosti pro naše diváky řeknu, že 20. dubna nám vychází The Force Awakens na Blu-ray a na DVD, takže konečně si to můžeme pustit i doma, někteří z nás už, já nevím, asi po 6. Zajímavost je, že když máte vlastně robota BB-8 od společnosti Sphero, tak pokud se na ně budete dívat s ním, když bude teda aktivovaný, tak bude reagovat na své scény ve filmu, takže... To znamená, že se mu vysune miniaturní zapalovač. To by bylo super, a počítám, že to bude spíš prostě otravovat pípáním, ale je to pěkná funkce, já jsem z toho nadšený, určitě to vyzkouším. A to je skoro všechno. Poslední taková zajímavost, nebo poslední událost je vlastně Force for Change, což je vlastně taková iniciativa Lucasfilmu, kterou známe z loňského roku, kdy vlastně diváci nebo fanoušci můžou přispět na nějakou dobrou věc, například na některou z neziskových organizací, například UNICEF nebo Červený kříž. Disney dodá vlastně stejnou částku, co vlastně přispěje nějaký fanoušek, až do výše 1 milionu dolarů. Takže pokud fanoušci vyberou 1 milion dolarů, Disney přidá další. A mimochodem, pokud se zúčastníš, pokud přispěješ, můžete být slosováni a získat pobyt v Irsku na natáčení epizody 8. A to je z novinek všechno. Máme tady téma tohoto pořadu, téma, které všechny zajímá. Uprchlíci. Taky, ale my se budeme bavit o Rogue One. Jo, to je o traileru, teaser traileru na Rogue One. To je lepší. Na začátek, Pavle, jak se ti to líbí? No, já jsem nadšený, jako naprosto, naprosto skvělý, vyrazilo mi to dech, nečekal jsem to takové, očekal jsem to minimálně o dva řády jako horší. Jako. Já musím jenom souhlasit, já byl jsem nadšený z toho celkového vizuálu, respektive z té stylizace, která opravdu jakoby vypadla z těch 70. let. V některých scénách, a to je třeba ta scéna ze Star Wars, kde jsem měl skoro pocit, že to musí být ty modely, že jako chápu, že jsou udělané počítačem, ale jsou udělané tak přesně věrně tomu originálu, že bych si skoro věřil, že jsou to modely. Každopádně je to super, můžeme se o tom pobavit později. Pojďme si teď projít ten trailer scénu po scéně, pustíme si to a můžeme našim divákům vysvětlit, nebo ukážeme vám vlastně každý všechno, co o těch současných scénách, o všech těch detailech víme, a pak se můžeme bavit ještě o nějakých dalších podrobnostech. State your name for the record. Jyn Erso.
forgery of imperial documents, possession of stolen property, aggravated assault, resisting arrest. On your own from the age of 15, reckless, aggressive, and undisciplined. This is a rebellion, isn't it? I rebel. We have a mission for you. A major weapons test is imminent. We need to know what it is and how to destroy it. Is that clear? Yes, sir. What will you do when they catch you? What will you do if they break you? If you continue to fight? Tak jo, začínáme trailer. Vlastně první záběr vidíme povstaleckou základnu. Přichází Jyn Erso. Jyn Erso, naš hlavní postava, stvárněná Felicity Jones. Mm. Vidíme vlastně vojáky, vidíme vlastně, jak já jim rád říkám, vojáci vajíčkové armády. Je to klasický look vlastně zase z epizody 4. Asi to docela dává smysl vzhledem k tomu, že jsme v nějakém hangáru a vzhledem k tomu, jak je v téhle době ještě jak jsou ti povstalci relativně pořád ne až tak organizovaná skupina, vidíme různé typy zbrojí nebo různé typy uniform. Takže tady máme vlastně vojáky, kteří patří flotile, což asi docela dává smysl. Ještě podotknout, tady je to přesně ten hangar, který známe vlastně z epizody 4, je to základna na Yavinu 4, takže to je pěkný, pěkný detail, že vlastně se zase vypravíme na Yavin. Jelikož se to odehrává těsně před epizodou 4, takže není tam čas, aby se stěhovali na jinou základnu, takže je to ten Yavin, který známe. Víme vlastně, jak oni vůbec tam jsou dlouho na tom Yavinu, ti povstalci, jako jestli tam, no vypadá, že už jsou tam docela zabydlení, takže asi předpokládejme, že tam, že ta základna už tam je etablovaná. Přesně to nevíme, ale myslím si, že to bude vyústění možná seriálu Povstalci, ale to je tak zase. Uvidíme. Já jenom, když máme tady tu scénu z hangáru, já jsem osobně nadšený z toho malého vláčku vozícího vojáky, nebo piloty k X-Wingům. X-Wingy vidíme všude v pozadí, vidíme postalecké piloty, vidíme velitelské centrum, které nám jasně dává najevo, že to je 100% X-Wing, protože to vypadá víceméně jedna ku jedné k tomu, co jsme viděli v původním filmu. Máme Mon Mothmu, která je naprosto fantastická. Mimochodem roli si reprízuje Genevieve O'Reilly, což je herečka, která Mon Mothmu stvárnila v epizodě 3, ale potom z ní byla do velké míry vlastně vystříhána, ale ve vystřížených scénách jsme ji mohli vidět. Ona je viditelná i normálně, ale je to jako komparsa. Ale nemluví. Podstatě. Tam byl ještě jeden detail, o kterém si nemluvil, jak tam přichází Jyn Erso, tak ona má ruce v poutech. Takže jí zejména přivádí jako nějaký zločinecký živel a i tam vlastně mluví o tom, že má prostě pár flastrů, že prostě krádeže nějaké padělání dokladů, všechno možné. Že můžeme spekulovat, že příběh se může odvíjet v podstatě od toho, že se bude snažit něco ukrást rebelům, ale ti na rozdíl od Imperia chytí a nabídnou i nějakou druhou šanci. Nebo něco. Já bych dokonce řekl, že to bude obsahem té knihy, která se chystá, ten Catalyst, která se vlastně odehrává zase těsně před Rogue One, takže bych řekl, že tam se bude to pojednávat o to, jak se ty postavci k té Jyn Erso dostanou, ale to je zase jenom moje spekulace. Tak uvidíme. Máme tady další postavu poměrně pro ten trailer, řekněme prominentní, nebo je na ní, na rozdíl od ostatních, je na ní víc záběrů.
Kdo to je? Je to nějaký povstalecký voják, takhle byly tam řečené nějaké hlasy, že by to mohl být Wedge Antilles. Já nevím, to je to spíš... Já mi to mě taky docela zajímalo. A teda Wedge Antilles, Big Darklighter, sorry. Ano, Big Darklighter. Kňoura má. Kňoura má. Uvidíme, někdo říkal, že to bude... Protože kníra může mít jedině Big Darklighter. Přirozeně. Někdo říkal, že to dokonce může být, že to může být variace na Kyla Katerna. Ale to by zase musel mít bratku, že jo? To jsou zase ty stereotypy. Tak uvidíme. Ještě bych doplnil k této postavě, on má být ten, kdo je za ty rebely. Pobavíme se o tom postupně, ale myslím si, že ten herec Diego Luna, že byl vybrán s nějakým zase účelem, takže uvidíme. Skvěle. Máme tady další scénu, kdy Jin s přehledem zvládne celou jednotku Stormtrooperů. Máme tady výbuchy, já jenom chci říct, že ty výbuchy vypadají opravdu skvěle z toho důvodu, že je vidět, že jsou to reálné pyrotechnické efekty, že to není žádná počítačová animace, takže z toho já jsem osobně hodně rád. Další, Jin nám říká, že teda tohle jsou rebelové a ona rebeluje. Jsou to jakoby bouřenci a ona se bouří. Pak máme neurčitý záběr, kdy se Jin jenom dívá z okna, zatím vůbec nevíme, na jaké planetě. Ani ten tvar toho průzoru nám moc neřekne, v čem třeba jede nebo letí. Tak to můžeme zatím jenom spekulovat a pak máme samozřejmě záběr na Star Destroyer. Hvězdný destruktor a na pozadí něčeho mnohem většího, to ještě jakoby v tomhle tom... V tenhle okamžiku to nevíme, je tam hodně zajímavá ta hra Světlá stínu, kde jsem si nejdřív říkal sakra, jak to je, jak tohle co funguje, tady už potom dál vidíme. Mimochodem máme pěkné srovnání těch Star Destroyerů k té hvězdě smrti, respektive víme, že to je hvězda smrti, na kterou je zrovna montován ten disk super laseru. Vlastně v téhle fázi se ten trailer začíná jakoby překlápět do té své druhé akčnější půlky, která je asi nejzajímavější tím, jak, nebo ona je zajímavá, hodně věc má, ale jeden ze skvělých motivů je ten zvuk té imperiální sirény, kterou známe třeba z Hvězdy smrti. Ten zvuk je velice charakteristický a skvěle udává tempo tomu zbytku, v podstatě jako metronom, což je úžasný nápad, líbí se mi, že s tím takhle pracovali. Vidíme další zajímavý, nový charakter, je to nějaký imperiál. Imperiální admirál. Nebo je to imperiální admirál. Má insignie admirála, ale má bílou uniformu a plášť. To znamená, to naznačuje, že by mohl mít ještě vyšší hodnost, případně, že by to velko admirál. Já jsem ještě někde slyšel, že by mohl být dokonce z rozvědky, že to vypadá, že by mohl mít černé kalhoty, což zase by sedělo té uniformě, uniforma jakoby nejvyššího zástupce rozvědky. Někdo dokonce, někde jsem četl, nebo někde jsem slyšel, že by snad dokonce mohla být, že samotná Jin by měla dokonce mít nějakou příbuznost s někým vysoko postaveným v Impériu, snad s jedním z architektů té Hvězdy smrti. Uvidíme. Ještě ten vlastně představitel toho admirála imperiálního je Ben Mendelsohn. A to je vlastně taky docela dost charakterní herec, takže myslím si, že máme tak se na co těšit. Já ještě v krátkosti viděli jsme některé další postavy, respektive viděli jsme i nějakou další imperiální techniku, v tomhle případě to vypadá jako nějaký vznášedlový tank, který jsme viděli v expandovaném univerzu mnoho, takže uvidíme, co z toho vzejde. Já sám se na to samozřejmě, na tu techniku vždycky těším. Dále jsme se tam mohli všimnout postavy v brnění, kterou stvárňuje Forest Whitaker. Tahle ta postava bude mít k Jin nějaký otcovský, mentorský vztah, bude jí asi patrně uvádět do nějakých problémů, radit jí v těžkých životních okamžicích a tak. Ten jeho voiceover je tam poměrně výrazný. Mě osobně se tam asi nejvíc líbí, nebo nejvíc popisuje tu situaci těch rebelů, že on jí neříká, jestli tě chytnou,
co ti udělají. On ti říká, až tě chytnou, jak se zachováš, no, co ti udělají. To je poměrně zajímavý motiv. Jsem na to rozhodně zvědavý. Vím, že taky z těch spekulací se říká, že snad, nebo i v tom traileru vidíme, že kulhá, že patrně snad třeba buď má amputovanou nohu, respektive, že má snad nějakou nefunkční robotickou nohu. Mm-hmm. Dnes z těch dalších scén vidíme zajaté povstalecké piloty. Hlavně předtím ty Stormtroopery. A, ano, a vidíme Stormtroopery. To, co jsme viděli už vlastně v tom prvním teaseru na teaser v Good Morning America, tak vlastně jsme viděli nový typ Stormtroopera, který má černou barvu. Nebo řekněme, nový typ imperiálního vojáka asi. Přesně tak, má černou barvu. Já jsem o něm několikrát je slyšel zmiňovat v kontextu názvu Death Trooper, ale nevím, nakolik je tohle z toho... Spekulace. Je to prostě spekulace. Pokud by něco mělo logiku, tak by to byl Shadow Trooper nebo dokonce Dark Trooper, ale Dark Trooper má zase jakoby takovou konotaci v expandovaném univerzu, protože to byly de facto droidi, ne lidi. Tak uvidíme. Já jako v zásadě bych asi neměl problém ani s tím Death Trooperem, když na to přijde. Údajně by to mělo být teda nějaké opravdu hodně elitní hodně elitní jednotka nebo hodně elitní útvar v rámci té imperiální armády. Což by vysvětlilo, proč jsme je neviděli pak v těch následujících v epizodách, protože jsou to prostě příliš elitní jednotky. Jo, ještě pojďme říct, a to asi diváci vidí, že to není jenom... že není to jenom prostě černá barva Stormtrooperské helmy, i ten tvar je reálně odlišný, ta helma je trošku protáhlejší, působí trošku jinak. A vlastně není to vlastně jediný nový typ vojáka, který vidíme, k tomu se určitě dostaneme, nebo dostáváme se k tomu v podstatě hned ve scéně po tom, co vidíme zajaté povstalecké piloty, vidíme běžet hromadu Stormtrooperů, ale taky nové, další jednotky, a to jsou vojáci v brnění pískové barvy. Vzhledem k tomu, že se nám nějaká část toho traileru odehrává na planetě, která má nějakou, vidíme, že to je pláž, vidíme, že to je respektive uvidím, v tom traileru jsme viděli například ty AT-AT, které ještě se dostaneme, tak je možné, že prostě je to třeba součást nějaké jakoby jednotky, která se specializuje na maskování třeba v písečných planetách, nebo řekněme, na druhou stranu mohli poslat taky na Tatooine, ale uvidíme, co to znamená. Co se týče v těch vtipných reakcích na netu, tak jsem zahlédl, že tyto nové typy Stormtrooperů byly zavedeny kvůli diverzitě, že zavedly nejen černé Stormtroopery, ale i žluté Stormtroopery, takže aby jsme to měli diverzitní. Když přijde na tohle, myslím, že to je téma, které je rozhodně... zajímavé, a chtěl bych tady na tomhle místě opravdu říct těm lidem, že jsou naprostí idioti, že vůbec tyhle ty témata otvírají. Já jsem o tom četl taky, ať už je to dobře, v tomhle tom směru je to víc humor, v těch dalších je to bohužel trochu vážnější, kdy lidem vadí, že je tam víc Hispánců a Černochů a míň, respektive, že Imperium jsou jenom staří bílí muži, což je teď taková jako oblíbená věc, respektive na co se poukazuje v Hollywoodu. A pak jako další věc je ta feminizace Hollywoodu, jako, nebo respektive feminizace Star Wars, což já osobně považuji za úplnou kravinu. Jednak, když je ta postava dobrá, mi srdečně jedno, jakého je pohlaví. Přesně tak. A navíc ve Star Wars a feminizaci, dobře, máme dvě nové hlavní hrdinky, nebo dvě nové výrazné ženské postavy, takže jich ve Star Wars máme celkově kolik, asi 5. Takže když budeme počítat filmy. To může svědčit o konzervativismu, nebo... Já nevím, já bych si skoro divil, když se na ty holky normálně dobře dívá. Ale není to jenom o tom, jsou to prostě plnohodnotné postavy a já jsem za to rád i z toho důvodu, že když se na to podíváme takhle, když vezmeme děti, nebo řekněme mladé děti, které se na to budou dívat, když tam jsou kluci a budou tam mít prostě... vojáky a tanky, tak se na to prostě budou dívat tak jako tak, když je tam ta holka. Ale ty malé, ty děvčata často prostě, je to nezaujme, protože k tomu nedokážou najít ten přímý vztah a proto je docela dobře, že těch ženských hrdinek je víc. Po začátku klonových válek se vlastně řady fanoušků rozšířily miliony prostě malých holek, který se vlastně stotožnili s Asokou Tánou, takže jenom dobře. Jenom dobře, určitě.
Já rozhodně mi to nevadí, já jsem rád, že jsme to otevřeli, ale pojďme asi dál. Takže co jsme viděli, teda jsou noví Stormtroopsi, vidíme taky vlastně v té scéně v nějaké imperiální základně patrně, vidíme běžet ty postavy, které už jsme viděli, plus jednu postavu, která je droid a která by měla být vlastně celá nasnímána pomocí motion capture, měla by to být teda digitální postava. Když tak mě ten doplň... Alan Tudyk, kterého známe ze seriálu Firefly, takže ten bohužel, já jsem se na něj těšil, že tam bude live action, ale bohužel bude jenom animatronický droid. Pak máme vlastně scénu v tom traileru s nějakým, kterému všichni na internetu začali říkat, že to je nějaký prostě samuraj. Je to prostě další postava, která zvládne vyřídit několik Stormtrooperů, nevíme přesně co se tam děje, jenom tyčí, zatím teda nemáme kontext té scény, nevíme, kdo ta postava, jak se jmenuje. Ale víme, podle zase některých spekulací, že to je otec Rey, protože Rey také používá tyč. Tak, nebo je to, při nejhorším to bude Snoke. Prostě, já si taky myslím. Pak tady máme scénu, kdy vidíme vybuchovat nějaký transportér. Zatím nevíme, jestli je to imperiální transportér nebo postalecký, spíš bych se osobně přiklánil, že je to imperiální transportér, uvidíme. Je tam výbuch, patrně by mohl někoho zranit, takže pokud mě někdo byl, tak je to 100% velký vůdce Snoke, protože víme, že je poškozený, protože očividně podle fanoušku je každý, koho vidí Snoke. Pak máme scénu, která je opravdu hodně cool, je to teda ta postava toho imperiálního admirála, generála, nevíme zatím, která jde vlastně bojištěm nebo po bitvě. Vidíme tam například sestřelený X-Wing, zbytek si můžeme domýšlet, co teda je. Pak máme hodně zajímavou scénu, hodně diskutovanou scénu. Také zezadu. Postavu s pláštěm a tentokrát s kápí a v černé kápi. Po stranách je to postava, která se sklání před zářícím válcem. Je otázka, jestli ten válec je nádrž s baktou, asi ne. Ta září jako podstatně míň, ale po stranách té nádrže nebo toho válce jsou dva imperiální gardisté. Takže jakoby někteří říkali, že to je sám Palpatine, já si myslím, že to asi není. Pokud se sklání, já osobně bych nevěřil, že se bude Palpatine někomu klanět, ale patrně to bude mít ta věc, ať už je to cokoliv, tak má, nebo to místo bude mít nějaký význam, řekněme, možná až toho nejvyššího charakteru. Je tam Snoke v tom válci. Přirozeně, ve válci se vaří Snoke, teď právě. Ty další scény už jdou poměrně rychle za sebou, vidíme asi pro mě asi nejlepší scénu z traileru, kdy vlastně vidíme vybíhat nebo vlastně ty povstalce na nějakou pláž, kde se vlastně pomělčíně blíží několik tanků AT-AT. Ten celý záběr je vlastně braný dost, což je nastává poměrně zajímavá věc, je to bráno v podstatě. Vypadá to jako záběr z ruční kamery, nebo z pohledu těch vojáků, je to poměrně vidět zhruba, jaký tón ten film chce zaujmout. Tak. Trochu mi to připomíná ty teasery na hru Star Wars Battlefront, takhle vlastně tou kamerou, jak tam ty útočící AT-AT na hotu. A jakoby hodně tou kamerou rozklapanou. A máme tady poslední záběr. Jin, kterému předchází voiceover. Voiceover postavy Forresta Whitakera, který vlastně říká, co se s tebe stane, až tě chytí a až tě zlomí. Je to jako je takové nečekané většinou v teaserech, je většinou jenom takové varování, jako aby se to nestalo. A my teďka vidíme, že se něco takového může stát. Samozřejmě může jít o nějakou infiltraci například. Infiltraci, přesně tak, ale i tak je to zajímavé. Jako, já bych chtěl jenom podotknout, že ten teaser je zajímavý jako sám o sobě. Jako určitě, tou stavbou, tím vyprávěním. Sám ten teaser vypráví vlastně příběh o tom, co by to mohlo být. Jsem zvědavý. A ještě bych chtěl jako poslední věc k tomu vizuálu, nebo k tomu samotnému teaseru říct, že jsem v podstatě nadšený z toho, že nebo jakým způsobem tam zpracovali tu hudbu. Ten motiv, je to vlastně Force Team a potom na konci u toho backshotu se Force Team postupně mění do toho imperiálního pochodu, do těch pár tónů imperiálního pochodu.
Což Force Team u filmu, který má být Force Free. Tak je to poněkud zvláštní, to ale zvláštní. Pojďme možná si říct. Na druhou stranu ještě ten pre-alpha, že my všude píšeme, že to je první teaser, ale ona to není tak úplně pravda. Ten úplně alpha teaser promítali v Anaheimu. Vlastně to bylo jenom, já bych tady přiblížil, asi ho mnozí neviděli, protože oni ho nikde nedávali nikde k dispozici, byl opravdu jenom v tom Anaheimu. U vlastně keynoteu Garetha Edwardse, režiséra. A vlastně spočíval v tom, že letěla kamera nad lesem, do toho šel voice-over Bena Kenobiho, kdy vlastně říkal, že po tisíce generací rytíře Jedi chránili mír a spravedlnost ve Staré republice před temnými časy, před impériem. A následně se potom ta kamera vyšvihla takhle nad ten les a bylo vidět, že nad tou planetou je obrovská hvězda smrti. Ten smysl byl ten, že už vlastně rytíři Jedi chránili před impériem tu mír a spravedlnost, ale teď tam už nejsou. Ono se o tom vůbec mluví, že jo? I režisér několikrát vyjádřil, že v podstatě tohle by měl být film bez Jediů. Nebo v podstatě téměř bez síly. Tam je potom otázka, jestli uvidíme Dartha Vadera nebo ne, protože se o něm začalo docela často spekulovat. Slyšel jsem nějaké ty zkazky o tom, že opravdu tam má mít nějakou opravdu cool scénu, kdy tam sám vyřídí velkou část armády. Uvidíme, můžeme se jenom domnívat. Já myslím, že by osobně by mi ten Vader nevadil. Vadilo by mi tam postava nějaká kladná postava nebo nějaký jakoby Jedi nebo někdo, kdo umí se světelným mečem. To by mi trošku přišlo, že trochu kazí ten koncept, ale jestli tam bude jenom Darth Vader a ideálně, aby tam byl třeba jenom v jedné scéně nebo někde, kde bude mít dostatečný důraz, jak moc jakoby silná ta postava nebo jak moc ta postava je opravdu nad všema ostatníma, tak to by mohlo fungovat dobře, ale pokud by tam měl být jakoby hlavní, nebo jakoby záporák, který tam bude dlouhodobě, tak trošku se bojím, aby tu pozornost za sebe nestrhnul úplně a radši bych si počkal na nějaký film jenom o něm, než ho naspat za každou cenu tady. Další postava, která by se tam měla, teda jako neměla, že se tam objeví, ale měla objevit, je Tarkin. To je základní postava, která dohlíží na stavbu Hvězdy smrti, takže určitě by tam jakoby měl být, ale otázka je, jak vlastně znovu oživit toho. Je to samozřejmě otázka, protože Peter Cushing je, respektive už by tam měl vypadat přesně jako on. Už to není o tom, že by, jo, můžeme si dovolit dát jiného herce, protože je mladší, ale tam se reálně bavíme o, řekněme, v úseku možná měsíců, možná týdnů před epizodou 4. A dvojník, kterého použili v epizodě 3, Wayne Pigram, nevypadal úplně dobře. Kdyby na něj byl asi záběr bližší, než opravdu byl, tak asi by to nevypadalo úplně dobře. Viděl jsem nějaké články, že by ho prý měli oživit digitálně, s tím, že i se popisovaly nějaké trable s tím, jak měli problémy jeho nohy, vůbec jeho styl chůze, protože on často při natáčení Peter Cushing nechtěl nosit ty imperiální holínky, protože ho hrozně tlačili a nosil nějaké papuče, takže v zásadě oni neví, jak vypadá Velkomov Tarkin ve svých botách. Tak uvidíme. Poslední téma, které by ty naše diváky mohlo zajímat, nebo víme, že nějakým způsobem zajímá v rámci toho traileru, je jestli tam je nějaký teda odkaz na ty předchozí příběhy o krádeži plánu Hvězdy smrti. Víme teda, nebo jakoby to jméno Jyn Erso je velice blízké, velice podobné Jyn Ors z Shadow, ne, Dark Forces. Z Dark Forces. Někdo dokonce říká, že teda by to mohla být, někdo říká dokonce, že Diego Luna je, nebo charakter Diego Luna je v podstatě Kyle Katarn, i když teda ne úplně, už kdyby nic jiného, tak víme, že minimálně jsou ty jejich role prohozené. Genderově obrácené. A vlastně i ty úlohy, že vlastně ten Diego Luna má být ten styčný důstojník v rámci povstalecké aliance, který má na starosti
toho Darebáka, toho parchanta typu Kyla Katarna, který vlastně udělá tu špinavou práci, tak tady je to pěkně obrácené. To je, myslím, i ten hlavní důvod, co jim vadí právě na tom, že hlavní hrdinka je žena, že jim to prostě příliš mnoho připomíná Kyla Katarna, který byl muž. No. A přičemž jako celá ta idea toho filmu, totiž krádež hvězdy smrti, krádež plánů hvězdy smrti, byla už totiž velice dobře zpracována, nebo ne velice dobře, velice podrobně, až moc podrobně možná v expandovaném univerzu. Tam ta celá operace Skyhook, jak se to jmenovala, se rozprostírala napříč několika médií od her Dark Forces, Battlefront 2, máme romány, romány Rebel Dawn a ještě jedna X-Wing samozřejmě, takže vlastně tam se to nakonec, tam už vlastně dosahovalo takových prostě rozměrů, že už se to muselo i retkonovat, že prostě ty plány bylo jenom část, jo, takže už to pak každý přivez stránku plánu a dohromady to složili a prostě já bych už se někdo musel dát pánu, prostě vy už tady plány věci se vnímáte, co jste to sakra ukradli, že? Takže ještě na kávovary. Tak máme hvězdu smrti a tady můžeme postavit pár aut. No ale tak je to samozřejmě... obecně já si myslím, že to vidíme i v Clone Wars a vidíme to v Rebels, že, a vidíme to vlastně i do určité míry z The Force Awakens, že některé motivy vlastně používáme, ať už je to třeba Ben Solo, respektive Jason Solo, i to jméno Ben, respektive, víme, že pak byl jakoby Ben Skywalker, Lukův syn. Vidíme, že tam je spousta odkazů, spousta pomrknutí, spousta motivů, které si ti lidi vzali, nebo které ti noví tvůrci vzali, nějakým způsobem to přepracovali a dostali to znovu do toho, dostali to zpátky. Na jednu stranu, když je to moc podobné, tak chápu, že to může těch lidí vzbuzovat negativní emoce, protože buď ať teda děláme úplně něco jiného, anebo tam tu postavu vraťme. Ale zase je problém, kdybychom ji vrátili, tak bychom pak řešili, a platí všechno, co se o té postavě dělo, nebo ne. To samé, já si třeba myslím, že se, jak jsme se už o tom bavili dneska, myslím si, že se Tron nevrátí, ať už v nějaké knížce nebo filmu, ale nebál bych se věřit, že prostě bude postava, která bude jako Tron, která bude velice podobná, která bude mít spoustu jeho charakterových vlastností, která bude fungovat na podobné bázi. To by mohlo být pro mě zajímavé, já osobně se toho nebojím. No, a já myslím, že tímhle tím můžeme ten trailer ukončit. Nemyslím si, že by tam bylo něco, o čem jsme ještě nemluvili. A máme tady poslední část našeho pořadu. Dotazy diváků. Dneska to vezmeme poměrně telegraficky. Pavle, jak dlouho před epizodou 4 se film odehrává? Nebo to film je jednoduchá otázka. Odehrává se bezprostředně před epizodou 4, to znamená, vidíme všechny ty náležitosti, které to má mít. Řekli jsme si předtím v předchozí části, že se možná objeví Vader, možná se objeví i Tarkin, všichni jsou naživu, všichni. Takže žádná prodleva mezi epizodou. Dá se říct, že teda jsou to v podstatě, řekněme, maximálně měsíce před epizodou 4, možná i mít, možná týdny. Řekl bych, že týdny je takový jako střízlivější odhad. Dotaz nám položil Zbyněk Presley, takže Zbyňku, doufáme, že jsme ti odpověděli co nejlépe. Další dotaz, uvidíme ve filmu Světelné meče, i na to jsme do velké míry odpověděli, ptá se Filda Frost. Fildo, řekneme to takhle, pokud tam bude Darth Vader, tak asi jo, jinak nejspíš ne. Já tam potom si vzpomínám na otázku, která se týká seriálu Povstalci a je to tak, filmu. Je to tak, naše názory na finále Rebels. Já myslím jako ve spojitosti s Rogue One. Jo, to je pravda, ten dotaz tam byl. To napojení, já si myslím, že se o tom hodně už mluvilo, jestli teda sledujete ten pořad Rebels Recon, což je vlastně pořad na YouTube kanálu Star Wars, a kde každý po každé epizodě byl nějaký rozbor, nějaké dotazy na štáb a herce, a tam se o tom docela mluví, že vlastně ta první část třetí sezóny Povstalců bude do nějaké míry
navazovat nebo do nějaké míry odkazovat na ten Rogue One. Je to tam takové, jakoby nikdo neřekne přesně co, můžeme se bavit možná o tom, že nakonec to budou, oni kdo najde základnu na Yavinu. To je takový typ. Ale já si jakoby i dokonce myslím, že jelikož ta, ty závěrečné epizody třetí sezony Povstalců budou až po premiéře, tak si dokonce myslím, že by se tam mohla objevit i Jyn Erso samotná. To by mohlo být docela... A nebo ten admirál, klidně. Nebo zkrátka někdo nově představený tady. Nově představený, takže jako není to vyloučeno. Ale nemyslím si, že by to bylo naopak, že by se někdo z Povstalců objevil zase naopak v tomto filmu, jako že by se tam promenádovala někde hra Syndulla nebo tak. Taky bych to nečekal. A kdyby náhodou, tak jedině, že by se někdo někde minul a pak by nám to někdo zpětně řekl, jo, to byla mimochodem hra. Další dotaz. Tomáš Felix Štěbánek. Je Ahsoka mrtvá? Ahsoka není a je mrtvá. Takže jako může být taková Schrödingerová Ahsoka. Pojďme to tak nechat prozatím, ať se nepouštíme do zbytečných spekulací. Byli v traileru, ptá se zase Tomáš Felix Štěbánek, byli v traileru na Rogue One postavy známé z teď už kanonických knížek? Zatím ne, ne. Neviděli jsme vlastně Neviděli jsme žádného, ale je možné, že v dalším... Viděli jsme Mon Mothmu, která v těch knížkách byla. Ano, vlastně tak to v tom případě, takže, jo, ale ta byla i ve filmech. Tak. Poslední dotaz je od Marka Šimandla a je to, jaký je náš názor na finálovou epizodu Rebels. Tady o tom by se asi dalo hovořit na další epizodu, takže zkusme to zhrnout jenom v pár větách. Mně se to líbilo, byla epická, byla temná, byla to prostě hrozná pecka. Já jsem se prostě jakoby bál o ty postavy, mělo to takový prostě napětí. Já si vzpomínám na tu druhou epizodu celkově, jako i z první sezóny, tam, kde se poprvé objevil Inquisitor. Dneska už tady velký Inquisitor. A jakoby opravdu máš o ty postavy jakoby strach, opravdu jakoby je tam opravdu to napětí. Někomu se nelíbily ty létající meče. Jo, ty vrtulníkové meče. Uznávám, že to je trošku jako, když se nad tím zamyslíš, vlastně světelný meč vytváří takový ten gyroskopický prostě efekt. Je to tak. Já jsem nad tím uvažoval, říkal jsem si, ale tak proč ne, jako chtějí udělat něco zajímavého, proč ne. Za mě je to trošku cheesy, nemuselo by to tam být. Ale jako reálně nemám důvod to hejtovat, zase takový problém to pro mě reálně není. Pokud má, jakoby, si myslím, dost velkou sílu v ruce, tak není, tak se udrží. Podle mě se jakoby udrží tak. A pokud se to bude rotovat dost velkou rychlostí, tak je díky té obloukové vlně, kterou to vytváří, je možné, že by to ten světelný meč udrželo. No, prostě se jim to líbilo, řekněme, a proč ne. Každopádně za mě taky bylo to, ten finále bylo rozhodně epické a zase tady máme pár takových těch přenesených motivů. Spoilery jenom podotýkám, což asi jsme řekli, ale měli bychom říct spoilery ještě jednou. Chvíle, kdy je vlastně Kanan oslepen Darthem Maulem, scéna skvělá a trošičku nám začíná připomínat Ráma Kotu z The Force Unleashed, ale zatím samozřejmě nic dalšího k tomu není, ta návaznost není přímá, ale zase je to třeba motiv nebo nějaký drobek, kterým se třeba mohli inspirovat. A... Já si myslím, že konkrétně zrovna oslepení Kanana nebude mít dlouhého trvání. Podle toho, co říkali v Rebels Recon, tak jakoby se zdá, že by se mu měl ten zrak snad. Tomu nejsem jistý. Já mám pocit, že říkali, že se mu nevrátí, ale že se naučí používat tu sílu. Jako, protože reálně to asi pro někoho, kdo používá sílu, by to nemusel být takový problém. Ale uvidíme, pojďme do toho asi nezabředávat. Každopádně... Otázka je, dostane se Ezra na temnou stranu? Teď možná už je to myslím jasný, jako když se koukal do toho holokronu temného a ten odraz toho holokronu v těch očích. A samozřejmě, a je Ezra Snoke? Je Ezra Snoke. Pokud není Snoke, tak je to minimálně prastrýc Rey, nebo něco v tomhle duchu. Přesně tak. No a já myslím, že s touhle bombou na závěr je třeba se rozloučit, takže... Děkujeme, že jste s náma vydrželi tak dlouho a budeme se na vás těšit někdy v nějakém dalším pokračování Czech Star Wars Talks. Provázejí vás síla. Mějte se fajn.